Tak, je tady pan Odvárka? Je. Prosím vás, dneska jsem místo Facebooku vybral něco úplně jiného, protože jsem byl na podzim na venkově, kde mi samozřejmě krtek zase spustošil zahradu a tak jsem si říkal, že se podívám, co by se dalo dělat s krtkem, ale to jsem netušil, že padnu na stránky, kde česká vynalézavost hýří nebývalým způsobem. Myslím si, že to je náš národní talent, ostatně posuďte sami. To jsou recepty, jak se zbavit krtka. Jenom úryvek, je to zase z internetu, z webu. S bratrem jsme kdysi se zbavovali krtků tak, že jsme učili létat. To se vezme konev s vodou, zapalovač, karbid, ten vsuneme krtkovi do díry, zalijeme vodou a počkáme, odkud začnou vycházet karbidové výpary. Tam přiložíme hořící sirku či zapalovač, přikrčíme se, plyny se vznítí, expandují a my pozorujeme, z které díry vyletí krtek. Pokud nám ovšem oheň nesežel vlasy i obočí, což se zhusta stává. Druhý, mám vyzkoušeno, že do krtkovy nory nacpu nějakým klacíkem psího vínko, nebo vložím zapálenou petardu, otvor nory ucpu deskou nebo cihlou, po explozi ihned přihrnu hlínu a krtek je u souseda a mám pokoj. K tomu je komentář. To jsem udělal a ještě jsem si na to stoupnul. Téměř mi to zlomilo nohu. Krtek zřejmě ohluchnul, protože s větší intenzitou začal hrabat dál. Jdu pro granát. Před mnoha lety jsem líčil na krtka a podařilo se. Našel jsem krtčí chodbu, kde běhal pravidelně a tudíž toho moc nehrnul před sebou. U té pravidelné chodbičky jsem zakopal kyblík a chodbičku zavedl nad kyblík. Navíc jsem cestičku nastavil jakýmsi plechovým žlábkem, aby končil alespoň 10 cm od okraje kyblíku nad propastí. Dá to víc práce, ale spolehlivě jsem chytil dva krtky. Jsou krásní, ten kožíšek, to je něco.